Ze statistického výzkumu vyplývá, že s plísněmi se setkává víc než 20% domácností v České republice a z toho asi 96% chce tento problém řešit. Většinou tradičně, chemicky, což situaci trvale neřeší, jiné ale možnosti však dosud nebyly. Proto jsme před 3 lety začali zkoumat bioklimatické materiály a vznikl patentově chráněný klinosan. Ten je tvořen z 80% přírodním nerostem, který se nazývá klinoptilolit a má 3 naprosto výjimečné vlastnosti. Jako jediný nerost na světě má zápornou jontovou vazbu a vytváří bioaktivní molekulární síto, kterým dokáže změnit toxické karcinogenní látky, například cigaretový kouř, na látky, které naše zdraví již neohrožují. 1 gram klinosanu má vnitřní povrch 36 metrů čtverečních, tedy obrovský prostor pro absorbování vlhkosti. Při styku s vlhkostí pak v klinosanu dochází k exotermické reakci, což znamená, že se klinosan zahřeje a molekuly vody změní na vodní páru, kterou vypustí zpět do ovzduší. Výsledkem jsou tak suché stěny, kde plísně nemají podmínky pro život. Klinosan je tedy zcela přírodní a trvale funkční alternativa chemických a jednorázových řešení. Věříme, že přispíváme k lepšímu a zdravějšímu bydlení lidí v České republice. Vyzkoušejte klinosan s naší 5letou zárukou.